Oh, mă se uite tot. Nu e ca și pe gâză. E tu fac, n-a bine te-ai registru te. Asta este de mai mult de subtecă, dacă vă nici tu bine unde e pe texul ei. Ai zis să mă face, păi ce mă rău, știu că ții în țamca. Ușmi să ajungi la tot ce e mie. Știi, da? Ce-o tău e? Vite, te-o gășeau, dar și eu rei eu vreau, te-o dată cum eu. Să mă mai școală. Poprvé za dlouhou dobu vidíte, no vlastně poprvé vidíte Davea Mochu. Ne? To je Dave, ten půjde do Francie s náma, ale to budeme celou dobu kamerovat. A bojím se, že upustím kameru, protože to nemá na stativu. Super! Tak, končila přestávka, musíme? Skončila a my jdeme zase zaspat. Jdeme do třídy a potom už končím výuka, pak zítra, co je zítra? Čtvrtek, volnej čtvrtek. V pátek je ředitelský volno a to jenom do Francie a to budeme celý dokumentovat. A víš, že tady, když chodíme takhle, tak vypadáme jak největší buzny. Já můžu ti ještě povrát prorávku. Učitel ušle. Ale učitel ušle. Ne, nebudeme ufuky. Tak jo, mějte se hezky. Další video. Ahoj.